to je? Zas budu podostřívat, utíkajme! Můj otec, asi budeš muset jít oknem. Oknem? Proč oknem? No, dvěra mi to asi nepůjde. Toužíš po výpočutí. A hlavně vášně. Yes! Sergej, najobľúbenejšia košela. Jerguš. Čo si normálne? Jerguš. Kde máš jazvu od toho švajčiarskeho noža? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.